Téma, kterým se toto video zabývá, se moderní umělecké směry na konci 19. století nazývá. Nejdříve jen pro ilustraci projdeme si tehdejší situaci. Všichni čekali lepší časy a místo toho si rvali vlasy. Ten, kdo předpovídal blahobytný svět, byl nucen vzít svoje slova zpět. Naděje ve svobodu člověka se nesplnily ani zdaleka. Že boje velmocí o sféry vlivu situaci zhoršily, to není divu. Všichni si připadali jak cizize a teď k tomu ještě sociální krize. Dezorientace, chaos, ztráta jistoty a lidé se báli o své holé životy. Pozitivismus proto vyšel z módy a na nihilismus se teď pěly ódy. Přišel s ním nějaký Friedrich Nietzsche. A co se dál této filozofie týče, jedná se o jakési přesvědčení, které křesťané rozhodně neocení, totiž že nic na světě nemá platnost absolutní. V tomto je nihilismus dosti rezolutní. Schopenhauer tvrzení mnohé ohromí, že vůle je základem poznání a vědomí, a protože jména filozofii musí být dána voluntarismem, je tato koncepce zvána. Takto byly poezii dány silné vzpěry a za jejich pomoci vznikly nové směry. První ze všech využívá barvy a zvuky, popisuje především lesy a luky, hlavně ale zachycuje okamžitý dojem. Impresionismus je hledaný pojem. Další vše vyjadřuje dosti nepřímě, hledá význam slov v jiné rovině. Je zde nápověda, náznak obraznost a na hudebnost verše důraznost. Teď zbývá jenom doplnit, tím nelze už ani oslnit, že řeč byla na tomto místě jenom o symbolismu čistě. Ti, co nespokojení se společností byli, se do paměti tabuizovanými tématy vrili. Vytvářeli si svůj vlastní svět, z něhož nebylo úniku do reality zpět. Jejich život byl plný půtek, také skepse, nuda a smutek, k tomu pocit marné existence a hotový už je obraz dekadence. Zmiňme se alespoň několika slovy o dalším směru, jenž byl tady nový. Obdivem k technice a moderní době měl cosi zvláštního civilismus v sobě. Potlačení geometrické ostrosti, ornamentů podle libosti, přírodních tvarů taky dost a vlnící se linie pro radost. Secese je trochu zvláštní případ, proto se v ní nebudeme dále rýpat. Po přehledu směru je veta, teď přejdeme na spisovatele světa. Uveďme nejdříve jednoho romantika, kterého se ale tato látka týká. On dílem svým symbolismus zvěstoval a Edgar Allan Poe se jmenoval. Tento moderních směrů předchůdce zemřel po rvačce po spůdce. Průkopníka volného verše by měl každý znát, že jim Walt Whitman si zapamatujete snad. A do sešitu bych si být vámi zapsal, že tenhle chlapík z téhle trávy napsal. Pak tu máme představitele dekadence, módního dandyho salonu oblíbence. Oscar Wilde se jmenoval ten muž. Teď přejdeme k jeho dílu už. Obraz Doriana Graye je jeho román jediný. Hallvard, Dorian a Wotton jsou hlavními hrdiny. Jinak psal pohádky, komedie a povídky a nutno říci, že si nebral žádné servítky. Asi už víte, kdo je teď na řadě. Prokletí básníci, no, to je na snadě. Jako první Charles Baudelaire, symbolista. Že napsal Květy zla je vám známo dozajista. Paul Verlaine psal také samé zvrhlosti. Romance beze slov a galantní slavnosti. Jean Arthur Rimbaud uzavírá tuto trojici. Na francouzském nebi stále ještě zářící. Iluminace a opilý koráb jsou díla, v kterých je jeho největší síla.
Teď už víte vše, co jste vědět chtěli. Nebo i nechtěli, ale vědět byste měli. Doufám, že vás nenudila básně této odbornost. Každopádně děkuji za vaši pozornost.